Široká dolina, úrodná rovina, zahrady pole, vinohrady, z Hradišťa kúsek dál, hrad Buchlov lesu král, z dávných dob na skále stojí tady, z Hradišťa kúsek dál, hrad Buchlov lesu král, z dávných dob na skále stojí tady. Chtěl by sa starý hrad z Barborku podívat, z buchlovských lesů na doliny, kde všetci zpívajú, sklenečky zvíhajú, kde každý omládne, hned je iný, kde všetci zpívajú, sklenečky zvíhajú, kde každý omládne, hned je do jednu jedenkrát dojde se jednu rád, akého srdečko pobolíva, zahrada Moraví, slunkem ho pozdraví, z piesničku každý rád počívá. Spolužačky a spolužáci, vážený pane učiteli, je to opět po 5 letech, kdy jsme se zde zešli, abychom si mohli popovídat a zavzpomínat. Bohužel někteří spolužáci již nejsou mezi námi. Prosím, abychom jejich památku uctili krátkým tímtem. Děkuji vám. Jinak jsme se snažili všechny kontaktovat, někteří se omlouvají ze zdravotních důvodů nebo z jiných. Mám tady přímo, co mi napsali mail, tak bych to přečetl. Je to Jirka Silný z Jankovic, žije další dobu v Německu, v Sáchách, momentálně někde na cestách v Kanadě nebo prostě na nějaké dovolené. Všechny vás zdraví a mrzí ho, že se nemůže zúčastnit. Byl by rád, že nám poslali potom nějakou fotku, jestli teda někoho třeba pozná ještě. Nevyšlo jí to přijet, objeví se tady někdy na podzim, tak doufám, že se s některými z vás potká. Potom Valika Vlčková, ta se velice těšila, ozvala se mezi prvníma, že teda určitě přijde a tak dále, no ale pak dostala od dětí dárek k narozeninám 70. a mělo to být překvapení, takže nějaká dovolená u moře a zrovna to vyšlo na tento termín. Dozvěděla se to asi před týdnem, nebo já nevím, tak nějak. No, už to nešlo zrušit. A Mirek Raška vás všechny zdraví, jmenovitě pana učitele Menšíka.
Děkuju. A žije v domově důchodců ve Zlíně, omlouvá se, že má nějaký důležitý zápas v petangu, kde reprezentuje, tak nevím, jestli ten domov. Jako vždy. To je to asi. No a jinak vás prosím, abyste dali své skleničky a přikryli jsme si na dnešní setkání teda. Zdravím, Jarko, doufám, že nebudu bečet. Já jsem strašně rád, že jsem vás viděl. Zjišťoval jsem to, teď jsem byl pozvaný na 50, kdy jsem postavil já v Raniči školu, postavil jsem druhou, postavil jsem třetí, jako ředitel už potom, takže teď mě tam velice zvali, ale tam už nepůjdu, protože říkám, mně budete stačit vy, protože to je realita, myslím, v republice, aby v tolikati letech se přišel učitel pozdravit svoje bývalé žáky. Jsem hrozně rád, že jsem se dostal do Traplic za trest. Mám tady obrázek pana řídícího Nováka, když jsem sem přišel, tak jsem měl takový moderní kabát. Potkal jsem a Martin, tak jak to byl náš Martin, říkal, Hergut, jaký jsi špion došel. Hráli se na písku, já jsem říkal, ne, všetci tady, říkám, no já jsem váš budoucí učitel, tak jsem se tady dostal. Na vás mám takové obrovské vzpomínky, vítajte, takové vzpomínky, že kde jsem zapomněl? Na dvě písničky, které brzo vyjdu, náš vlastní došel. Vítaj, posaďte vlastně. Dobrý. Tak, ať to skončím teda, ať vás to, víte co, já jsem připravil i pro starostu, že ho přivítám zpěvem. A Oni tady jsou hvězdy, že? No a ty si co? Písničky jsou o tom, co jsem já dělal, ale do smrti budu pamatovat a rád, že jsem tady byl. Traplického vínka, co mám
Yeah.